Kde vás programem bude provázet Nina a Vojta. A začneme rovnou představením našich nejmenších. Prvňáci se vám pochlubí tím, co už umí z angličtiny, a čtvrťáci nás společně pozvou do pohádkového lesa. Následovat bude vystoupení první a třetí třídy na písničku z pohádky Kouzla králů. Na závěr této části vás pozveme do Blažího cirkusu. Thank you.
přišla světáčka vidí, koho krátky bude žít, a teď to se najde zdraví, ještě lepší než lidí. Večer nemohli už zpátky, les se zavřel za zvířátky. Les je v noci a poživí, více učí druhý. Měsíc mohl by cvičit tance a nazval by svatelance. Hvězdy z nebe snášejí, je čím dál se překonal jsem vůli zlou. Ano, je princezna, ta jistě rozezná, že jí mám vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdá, že létat v oblacích se málem dá. Dát ruku na ruku, netřeba za ruku, jeho se přece nelze vůbec bát. Oslava veliká, ať už se chystá, a buchet je spousta, lahodná zousta. Ať naše láska je vždy stejně čistá a pevná jako brání brán. Dneska jak obrázek a zábavná a píchu princezen tak málo zdá. Vyrostla v dostatku, jak holka ze statku umí za práci brát. Konečně kluk, co o mě zájem má, přitažlivost
vzdálenost je jistě vzájemná. A srdce z rubínu má barvu po vínu, starý králové muži má jej dál. Ta naše dvojice je překvapivá, a naši známy peká na zámy. Větra se těná nikdy krátce trvá, a já jí dobře láskou znám. Oslava veliká, až už se chystá, a buchem je spousta, plavodná zousta. Až naše láska je vždy stejně čistá, a pevná jako brány muzikanty. Vystoupí Anička s flétnou a na klavír zahraje Péťa a Mája. Taneční číslo si pro vás připravila Lucka s Wendy. Thank you.
Woof, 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 woof.
Thank you.
pro vás máme úplnou novinku. Víte, co je to dog dancing? Je to moderní kinologická disciplína, ve které je důležitá souhra zvířete s člověkem. Náš spolužák Vítek s Fenkou Andy vám předvedou jejich úspěšnou sestavu a určitě poznáte, z jakého filmu bude následující melodie. A ještě pro vás máme malou prosbu. Nyní ani v průběhu vystoupení netleskejte, ať se Andy může plně soustředit. Náladu rozproudí dívky ze druhé třídy se svým tanečním vystoupením a páťáci navážou ve sportovním rytmu. A taneční nálada nás dnes už neopustí. Denis vám předvede jeho scénický tanec. I like cakes. I like chocolate too.
great, but no, I don't like you. Be a sports star.
Potlesk. Rozloučíme se s vámi závěrečnou písní. Přejeme vám hezký večer a krásné léto. Thank you.